Já vás vidím. Já totiž teďka. Ještě zapnu tohle staré město, protože jsem něco zjistil. Tohle mě nezajímá nic, tohle si teda vemu, nastartuju. Zjistil jsem, že jsem zjistil ještě jednu věc teďka. Že mi nějak poslední dobou nehrajou rádia v těch autech, nevím proč. Ale to je vedlejší. Já jsem zjistil, mimochodem zdravím Dreama do chatu, čau, že tady, jak mám tu mapu zobrazenou vedle sebe, kterou vy nevidíte, tak tam je spousta power upů. Já bych vám to nějak ukázal, ale to bych musel nazdílet v obrazovku, zase to je moc složitý. V jedné budově ve tvaru DM. Tečka. Jsou poskládaný do těchto písmen. Tak jsem si myslel, že je to jenom nějaký znak toho, kdo dělal tu mapu a tak. Jenže ono to bude něco jiného. Oni tam fakt ty power upy asi takhle budou. To je jedna věc, takže tam se chci podívat. A druhá věc je, že minule, jak jsem se zabil s tou motorkou, jak jsem jel dolů, přeskočil jsem přes skokánek a bylo tam něco speciálního, což je na mapě, teda jako informace tam byly a bylo to, jmenuje, na mapě se to jmenuje taky informace. Takže se tam podívám hned teď taky. Abych zjistil, co to vlastně bylo. Ono mi to pravděpodobně napíše jenom nějaký text a to bude všechno, ale můžu se tam podívat. A vesele se můžu utopit znova, protože teďka o nic nejde. Takže teď já zjistím, kde jsem. No. Podle mapy to musím zjistit totiž tak, že musím najít nějakou hlavní silnici, třeba tady. Ježiši. Tak, tady je hlavní silnice. Už jde po mně poldá, člověk zajede jenom dva lidi. To mělo být. Takže tady je velká silnice, to jsem buď úplně dole nebo nahoře. Takže já jsem pravděpodobně nahoře, takže musím jít úplně. Takže pojedu nejdřív za tou motorkou. Tam budu mít klid od poldů. To znamená úplně doleva dolů. To je jednoduché. Dokonce mám rychlý auto, takže tam budu hned. Ani mě nikdo neblokuje, to je nějak podezřelý dokonce. Tak. O. Oh. Ježíš Maria, ještě mě nechytej. Myslím, že se jede tudy, musím prostě, jo, tudy se jede. Mám takový dojem, že mi sem nedali motorku. No mají štěstí, že mi sem dali teda. Už jsem myslel, že ne. Já bych si stejně ukradl jinou. Takže, pokus číslo 2. Já nechtěl. Já jsem chtěl zabrzdit. No, co teď? Takže teďka seberu motorku prostě cestou, nebudu to restartovat. Kde asi jsem? Budu někde poblíž. Ale to mám štěstí na rychlý auta dneska. Já můžu prostě do cíle cestou, až uvidím motorku, jakože neuvidím. A to bylo tím, že mě vystresoval ten Polda. Kdyby po mně vůbec nešel, tak se nic nestalo. A bedny, já už jsem zvyklý, že všechny bedny beru. A teďka vůbec žádný nepotřebuju, takže nic nebudu brát. Hlavně nikoho nezajet, tak mě vlastně potřebuje Polda. Tak a teď najít motorku. To bude horší. Ha, motorka, je tam. Viděl jsem ji. Sice bude pomalejší, ale to je vlastně dobrý, protože předtím jsem to přeskočil a byla moje smrt. Vůbec se nezatáčí, tak. To je snad po druhý, co jedu na motorce. Ale zase na motorce, kdybych jel tady mezi pruhama. Aby to mělo být bezpečné. No, to už jsem zrovna na konci, sakra. Takže znova. Můžu motorkou přejet člověka, určitě jo, ale půjde to blbě. A ještě nakonec zjistím, že motorkama je dobrý jezdit, ne? Ale to ne, to... Kdybych na motorce utíkal před Poldou, tak on mě zní, mě, do mě nabourá a... Ježíš Maria, ještě že autem tam nejde jet. Mě nabourá, spadnu a buď mě rozjede, anebo mě zabásne, než se zpamatuju. Bezpečnější v autě, takže teďka. Jenže já nevím, jak ona rychle zrychluje. A pak ještě musím zastavit. No tak, maximálně umřu, no, nic horšího se stát nemůže. Aha, dobrý. Tak teď mi to tady napíše nějakou úplnou blbost, to se vsadím.
Ještě to ani nestihnu přečíst. To, proč mi to, hned? Dobře, ale já jsem to stih. Nějaký dveře do destrukce byly otevřeny. Takže vůbec nic nevím. Někde se asi odevřelo něco. Možná se někde odevřela nějaká brána. Tak kam se nedalo jít? Která schovává třeba ten tank? Tohle je blbost, protože za prvý tank je tamhle, vím kde je. Tam se dá zajet normálně. Pak je ještě v docích. Tam se dá taky zajet normálně, mám dojem. Takže nějaký řeči, to si budu muset asi vygooglit, já na to takhle nepřijdu, to bych musel. A nebo že by to byly tyhle dveře. Ne, to je blbost. Tady byla ta mise tam, kde mi taky odpráskly. No nic, no, tak. No, ještě bych se mohl podívat tady nahoru, tam myslím taky byly dveře. A to byla taky mise, takže taky ne, nic. Ale jo, já se tam podívám. A nebo ne, a jo. Jestli to tady teda je. Nechci bedny, já už jsem tak úplně přišpendlený očima na ty bedny. Všechny chci. Ono to tady navíc ani nebude. Jo, ono je to až tamhle, až úplně na konci asi. Aha, takže já se tady takhle nasměru na chodník. Vemu to po chodníku, motorkou rovně. Ale lidi utíkají, nejdou před. To je dobrý. Všechny jenom děsím. Trošku mi to jede shaderem. Sakra, jsem vyjel někam nahoru. Motorkou couvat po schodech teda nebudu, dojedu tam autem. Ale už funguje rádio. Něco slyším. Tak asi většina aut nemá rádio, nebo já nevím. No, tak tady to taky nejde. Protože tohle byla taky veselá. Tak nevím, co oni mají na mysli. To si asi zkusím vygooglit, jestli to někde vygooglím. Protože na internetu to vypadá jako, že nikdo nic o GTAčku 1 neví, všichni jenom o 5C. No a teďka jsem teda na té hlavní silnici. Takže já musím, tohle byla je první křižovatka, doufám, takže na druhý musím dolů. Na druhý musím dolů, k těm hodně power-upům. Ale to bude nějaký podezřev. Až na doraz. To bude určitě někde na střeše, nebo se tam nebudu moc dostat, nebo něco takového. Tak, jsem na doraz. Teďka tady je jeden barák. A hned tady to má být. Tady, jak teď do toho bourám. Tak v tom to má být. Těch power-upů asi 4, 8, 16. No, jako jich 20 minimálně na jedné hromadě. To je úplná blbost. Že by se tam dalo třeba zajet tady tudy dolů. Nedá. Nějaký takový skrytej vles, kdyby tam byl. Uhni, ježiš, tady dělám výzkum. Hele, počkat, ale tady můžu na střechu. Tak já půjdu na střechu. Třeba se tam propadnu prostředkem někam dolů nebo něco. Dobrý, no. Je to tady třeba neviditelný. Prdlajs, to si prostě někde z země dělá srandu, nebo já nevím. No jsem na správném místě, to je jasný. A ty schody, že sem vedou. Tak ještě jedna možnost, že když to třeba dohraju, tuhle tu mapu, tak až na konci, ale proč by se to objevilo na konci, teď to je. Tam je život, násobič, život, násobič, podplácedlo, násobič, život. No to je přece zbytečný, abych to dostal na konci. Ale tak to můžu dostat někde v prostředku, jo, když udělám 10 misí, nebo 5 misí, nebo nevím kolik. Ještě zkusím, podle mě to bude pod tím, ale proč by zase byly schody nahoru? No, tak to když se tam prostě nedostanu.
Dej mi auto. Dej mi auto, říkám. Ještě si jednou ujistím, že jsem tady opravdu správně. Tam jsou dveře, ale dveře jsou mi naprd. Tady, a když třeba pojedu naproti, ne, tady když pojedu naproti. Uhněte všichni. No, tak tady jsou čtyři na střeše ty solární panely, nebo co to je, ježiš, asi mám takovou plečku. No, tři vidím. Čtyři, no jasně, no, no jsem tady dobře, prostě. No, teďka už mě zabásnou. No, tady jsou všude samý různý dveře, vedou do baráku. To je k ničemu. A ještě tam zkusím vlítat do dveří jenom. Kdyby náhodou to bylo nějaký tajný vchod. Nic. No tak já tady spáchám se vyhraždu, tady skočím z paneláku, protože už nevím, co si mám počít. No. Člověk kouká, neví co se mnou. No takže jsem vlastně nic nezjistil. Sebral jsem ty informace, zjistil jsem, že se někde něco odevřelo. To je opravdu super zpráva. Co by se někde mohlo odevřít? A ještě navíc něco, co by se odevřelo, že, aby mě to mohlo zajímat, když nejvíc je tady tank. A tanky tady mám dva k dispozici, úplně zadarmo. Takže to nic, no. A tady to jsem chtěl vyzkoušet, tak já nevím, tak buď si někdo ze mě dělá blázny na té mapě, že si tam dal jen tak ty power-upy, jak ho napadlo. A nebo nevím. Takže já to můžu kvitnout. Dneska teda pokračovat nebudu. Až příště budu pokračovat tady. To znamená, že už zbývají jenom dvě kapitoly. Tadleta a ta, co se objeví. Pak bude konec. A pak půjdu na GTAčko 2. Ale ještě předtím dohraju Sleeping Dogs. Abych se trochu odreagoval od těch 2D pohledů. I když tohle vlastně není úplně tak 2D. Ty budovy jsou 3D, ty auta jsou 2D, no, takže. No a v tomhletom třetím městě, co jsem koukal na mapu, tak tam budou trošku širší silnice. Asi se poučili z těch předchozích dvou map. Takže tam se snad bude jezdit trošku líp. No a to je pro dnešek zatím všechno. Takže já se loučím. A nevím kdy, ale doufám, že brzo se pustím do toho Vice City, no. Mám říkat do Vice City? To asi všichni pak potom myslí, že myslím GTA Vice City. Já nevím, proč ty vývojáři v tom dělají takový bordel. No nic. Čau.